Nicméně nám bylo řečeno, a to bylo pro Martina vlastně i takovou jakoby tím tahákem, že tam bude šance na to dostat se do té brány. Jo, dokonce nám bylo řečeno, you are one mistake away, jo, of jako jo. Being in a game. Potkalo se to zrovna s tím, že David De Gea chytnul opravdu jako fazonu a chytal výborně, což mu přejeme.